Ahoj, ja sa jmenujem Slavek Vinogradov, pochádzam z Českej republiky, závodím za Českou republiku taky. Kulturistice už sa venujem asi 9 let, to je môj obľúbený sport. Dneska som sa zúčastnil poprvý chlapské kategórii, som prišiel z junioru na muži a zúčastnil som sa Classic Bodybuilding nad 178 cm. Celkom som spokojený. Myslím si, že se dostanu do finále. Co se týče organizace, tak ta soutěž je perfektně připravená. Je tam spoustu závodníků. Perfektně se tady závodí. Doufám, že se dostanu tady do toho finále a zítra se uvidíme. Díky moc. Ahoj. Já vám tady představím svou přítelkyni Anastázi. Už je po všem, i po závodech. Jsme na banketě, uvolnění, všechno je v klidu, v pohodě. Nakonec jsem vyhrál. Nečekal, nebo čekal jsem to, chtěl jsem to, ale samozřejmě člověk nikdy neví, jak to dopadne. V další kategorii tam byl ze Slovenska borec, mistr Evropy, Maliňák. Byl tam u nás tak, já nevím, Peterek, třeba to je mistr světa ve fitness juniorskej. Byl tam Pšenica, třetí z Evropy. Podařilo se mi porazit a dopadl jsem první. To úžasný pocit jsem. Pořád nepřetržitý orgasmus, teď na banketě jídlo, pítí, každý gratuluje, no úžasný prostě, kdo to zkusil, to ví. Samozřejmě to laká třeba závodit dál, příští rok určitě vynechám, pak se uvidí. Pak se uvidí, potřebuji na to sponzora, potřebuji teď studovat. Bylo to úžasný, co se týče organizace, taky perfektní, super banket, všechno super. Studuju teď jsem na vysoké škole a studuju bankovnictví. Co jsem zrobil? To už nepamatuje, no, co? V podstatě to člověk nikoho nevnímá. A hned jsem přestoupil a jsem musel jít na absolutní kategorii. Takže jsem se natíral, jo, ale byly ty pocity úžasné. Pak jsem šel pomáhat klukům natírat je a připravovat na další závody. Jsme tým a musíme se navzájem pomáhat. Tak se mějte krásně a doufám, že příště se uvidíme a zase budu mít zlatou medaili třeba. Třeba ne.